teď přichází borec, který dnes přiletěl z Budapešti. Z evropského šampionátu. Je to milovník vodních melounů a jmenuje se doktor Filipič. Tři minuty, mamino, tři minuty, kurva, jak jen do nich všechno narvat, já ubohá nevyvinu ta larva, co o životě neví vůbec nic. Tři minuty nestačí, jeden život nestačí, potřebuju mnohem víc. Tři minuty, limity, život není nic jiného než limity. V celku jednoduchá rovnice, život není německá dálnice, tohle nemůžeš, tohle nesmíš, tohle nejde. Opakování je matka moudrosti, tohle nemůžeš, tohle nesmíš, tohle nejde. Jsi hluchej! Někdo má od přírody štěstí a někdo je od přírody kretén, a jak si tak životem cestu klestí, nechává za sebou spáleniště a hromadu hoven. A nechci radši ani hádat, kolik krve a potu a slz a spermatu za ty roky. Ale moje pochybní kroky. Může se to jevit jako podle, ale není to záměr, jen zatím neumím šlapat jinam než vedle. Limity. Synové jako já jsou ostudou svých rodin, a to mě chudinka maminka rodila celých 13 hodin. Kdyby tehdy věděla, co se mě vyroste, asi by ve vteřině opustila tátovu postel vřískajíc. Jen si nechej to robě proklaté hluboko ve svých varlatech. Ať si nechá nějaká jiná pošramotit oblast svýho klína. Pozdě, mami, pozdě, rodiče si nevybereš a děti už vůbec. Někomu se narodí Da Vinci, někomu totální blbec. Limity. Erich Fromm říká, že chceš-li vyřešit základní životní otázku, vsaď všechno na lásku. Ups, další lapsus. Já jsem si prostě myslel, že se to takhle dělá, že je láska především otázka těla a to ostatní už přijde tak nějak samo. Příraz, vzdych, I love you, chlíbe, dych, ty jámo. A ono ne, samo od sebe se v životě holt nic nestane. I přes nespočet žen, hodiny zpěvu a hektolitry vína je život děsná dřina. A kdyby se ti to tvrzení podezřelý zdálo, zamysli se. Souložit, zpívat i pít je nutný se naučit, aby to aspoň za něco stálo. Možná je život intergalaktická reality show a možná jde o počítačovou simulaci. Tak či onak jsme ve velmi svízelné situaci, ale pokud přijmeme existenci svobodný vůle, třeba je život otázkou přístupu a rozhodnutí, takže jde teoreticky o to, jaký má kdo koule, protože být šťastný, k tomu tě nikdo nedonutí. Limity. Všichni si z jakýsi prazáštní podstaty připadáme důležitý. I ty. Ale navzdory totožnímu základu si vytváříme podivný individuální měřítka, co z nás dělají zvířátka, který opouští přírodu maximálně tím, že svoje chutě můžou přizouložit schovat za... Miluju tě. Všechno jsou tu pohádky, které si vyprávíme, doufajíce, že se nezblázníme, všechno jsou to konstrukce. Chodíme do školy a do práce, máme svoje hobby, občas si dovolíme zlobit a všechno se to zkrátka děje, ale nikdo vlastně neví proč a kam to spěje. V hlavě hlodá, červotoč důvody hledá, spát mu to nedá. Limity, tři minuty a víc ani ťuk. Jsem jenom bezradnej kluk kůželína, který mu chutná indická kuchyně a pistáciová zmrzlina. A mám rád procházky bez cíle a na holkách nejradši oči, úsměv a zadky. A spíš než dopředu se dívám zpátky, protože jsem nostalgický vůl a nosím vytáhaný košile ze sekáče, až mi to připadá cool. A baví mě filozofie, když ji vůbec nerozumím. A miluju Murakamiho a White Lies a Joneska a Viana a Arcade Fire a Blink 182 a Editors a Serojena a knížky Woody Helena a filmy David Lynch a Joe Jarmuše a Tudor Cinema Club a je mi úplně uprdele, že se to nerýmuje! Doktor Filipič.